A já teď pozvu na jeviště svého druhého hosta. Je to mistr humoru, velekněz srandy, člen činohry Národního divadla Jiří Sovák. Hluboká poklona. Jiří, usedni u nás. My máme velikánskou radost, že jsi přijal pozvání do Šance. No, já už jsem si myslel, že jste na mě zapomněli. Víš, kolik nocí já jsem prožval. Ale zbytečně, my jsme hledali nejvhodnější okamžik. Tak to se vám povedlo. Můžu poprosit o dětcích? Něco o sobě a o nich. Tedy upřímně řečeno, já vám děkuju v prvé řadě za to, jak jste mě krásně přijali, a potom se omlouvám, že už jsem takový dědek, ale na svoji obhajobu musím říct, že jsem dědek, který se nefintí. Je tě hodně dětků, co se fintějí. A já to nemám rád, když někdo v 70 ze sebe dělá třicátníka. A nebo v obráceně, jsou taky takový mladí starci. Ale nejhorší jsou špekulanti. Ty, co si schovávají ten sexuální život až na potom. Ty, co říkají napřed kariéra, potom ženský. Tak opatrně. Ona je láska něco jako kalamář s ingoustem. Počase vyskne, ať píšete nebo ne. My tam máme na Letní 9 takových špekulantů. Babi jim říkají nevybrkovaný dětkové. To je takový zvláštní šumavský termín. A oni o mě říkají, že jsem hypochondr, zase na oplátku, ale není to pravda. Já jsem upřímný dědek, v tom to spočívá, to mě celý ten vtip. Já jsem žil naplno mládí, teď žiju naplno stáří. Jak mi něco píchne, hned to hlásím. Žádný hrdinství nepředstírám. Ale oni tam chodí za těma mladýma holkama, vytřeštěný, krky modrý jako krocani. To jsou holky z kuchařské školy a oni mezi nimi furt čekají, kdy to začne. A vůbec se nenapadne, že už to bylo. To je tragédie. Abych vám to vysvětlil, oni tam za vodou mají děvčata kuchařskou školu a přes Letnou si to zkracujou do Davids, po těch schodech nahoru, že jo, a přes park do Davids. A to dětkové vědí, tak tam nahoře se popelejí. Ukazujou svoje peří. Já tam taky jednou byl. A tak. Ne, kvůli těm holkám, ne. Kvůli těm dětkům, to je tutovka. Ale jednou skutečně jsem tam byl kvůli počasí, poněvadž v Praze, jak víte, je vzduch akorát po dešti. 2 hodiny, pak se zase ty plyny zavřou. Tak jsem po dešti vyrazil, že jo, na ty asfaltové cestičky, to tam znáte, samý kaluže vody. A přede mnou si to hasil jeden z těch nevybrkovaných dětků. Publikum neměl žádný, tak šel velice uvolněně, skoro poště, jak si to. A jako z udělání zacvakli třivičky a taková 18-letá dívenka přicupitela, pane. A dědek, jak slyšel kramflíčky, hned vyletěl do figury. Teď přední blouže z pravý strany holka. Jsem si říkal, ježišmarja, jak tohle dopadne. On vám ten dědek tu louži neobešel. On jí přeskočil s nasazením života. Samozřejmě, že to neušlajfoval. Se tam zapík hubou do keře. Já ho vytahoval. To víte, já už taky nejsem žádný frajer, takže ono to chvilkama vypadalo, jako když spolu zápasíme. Lidi nás okřikovali, aby jsme měli rozum. Já dětkovi domlouval, ale tam jsem zjistil zajímavou věc, že proti ženským máme jednu obrovskou výhodu. A sice, že můžeme ještě těsně před smrtí ze sebe udělat blbce. To ženský nedokážou. My tam máme dokonce i schodaře, říkají ženský těm, on stojí na schodech a čeká až do holky ze školy. Pak mezi nima proběhne a nahoře kouká, která ho viděla. Jak on v 75 vyběh schody. Celá Evropa se dívá, jak on vyběh schody.
Lidově se tomu říká vylízaná lepka. Ale večer, když přijde domů a měl by za to vzít, tak se babě zhroutí. Já taky, já neříkám, ale já nevyhrožuju přes den. Já spíš signalizuju, že nebude žádná velká švanda. Teď já už jsem před mnoha lety řekl, to je ode mě ta památná takový úsloví, že po 50 letech, když se člověk probudí, ani to nebolí, ani nepíchá, že bývá obyčejně mrtev. Ale nijak se nezlobím na ty svoje vrstevníky pro ten marný zápas. Se stářím se nedá, prosím, bojovat. Musíme respektovat, uctívat. Můžeme se držet ve formě, že jo? Chodit na procházky, cvičit a tak, to je všechno v pořádku. Já si vzpomínám, teďka byl před lety, možná, jestli někdo na to vzpomene, to byl takový seriál Buď fit, se to jmenovalo. Takový v trikotu, takový svalovec tam vystupoval, trikot, bicepsy a tohle to, ovšem holubý mozek, blbej jak necky, ale no, tam je redaktor. Měl tam redaktorku a ta za něj mluvila. A oni měli hezkou myšlenku. Dostat tam prostě do toho cvičení taky ty starší členy rodiny, prostě obézní, tlustý a takhle. Tak se tam přihlásil, ne, že by najali, on sám se přihlásil na výzvu dobrovolně. Jeden právník, 55 let, černý oči, černý brejle, černýho ježka. Když se na vás podíval, mysleli jste, že na vás kouká lovecká plinta. Teď měl pupek a paťatej, to už bylo celkem zbytečně, to přidal navíc, tedy ještě paťatej byl ke všemu. A oni ho oblíkli do takový zástěry a zároveň to byly kalhoty. Takže vypadal jako Hýta a Batů. Já pám, Andulko, pojď se mi tady blbec, něco se strhne. A taky jo, ta reportérka říká, proč vy starší nejdete mezi nás? To nevadí, že máte bříško. Podívejte, tady pan doktor má taky bříško, je taky tady mezi námi. Víc nepotřebujete žádnou kladinu a čínky a takové věci. Stačí, když cvičíte podle těch možností, co máte v tom věku, že jo, no, tak se opřu o kredenc nebo o piano a udělám těch pár dřepů. Pane doktore, nebyl byste tak laskav. Nepředvedl byste nám několik cviků. On se podíval do té kamery, tou flintou a povídá, tam mě nebude činit sebemenších potíží. Teď ovšem to musím předvespat, to, co prove, to se nedá slovy vyjádřit. Všem si vstanu. A on si tam vstoup, takhle vedle nějakého křesla, nebo co to bylo, červí, a furt koukal do té kamery, jestli jako nešvindlují, jestli ho zabírají doopravdy. A to byl háklivý. A teď předved, to musím taky říct, protože odborně se nazývá dva dřepy a trč nohou vzad. Oni mají takový povelový hesla prostě, kdy si tykají. Jednak si vykají, ale jak se začnou velet, tak si tykají. Tak si to představte. On takhle měl ten pupek, naštěstí ten nemám, že udělal tohleto. Jeden dřep, a ne do té kamery zas. Druhý dřep. Ještě jeden a potom jednou trč, dvakrát trč. Podíval se do kamery a povídá, ovšem cvičím od dětství. Samozřejmě, že to zakázali. A já mám na boj proti stárnutí jiný recept, svůj vlastní. Přestat žrát, začít jíst. Na Moravě prostě se to nedá vůbec uchytit. Zvlášť, já bych vám řekl, abych se přiznal, já mám už svoji dneska nemocnici, už dávno, já jsem nečekal, že se dožiju takhle velkýho věku. A tam nanosil zbytečně flašek vína. A už to už jsou ty dcerušky těch sestřiček, co jsem začal tam se kamarádi, tak... To už jsou tam celý jejich, já tam furt chodím, mám tam jednoho kamaráda doktora. Láďa se jmenuje a to je takový můj napůl kamarád, napůl hrobník, co si budeme nějak namlouvat, že jo. A jednou v ordinaci jsem tam zažil zajímavou věc. Přivedli mu tam, no přivedli napůl, přinesli dětka 138 kilo těžkýho.
A on nebyl velký. Já ho viděl proti světlu, já myslel, že ho koulej. Že proč se mu? Špatně dýchá. A ten Láďa je takový cynik, povídá, no jo, starý to, nesmíte tak žrát. Tvoj doktore, co to říkáte za sprostý slovo? To vůbec neznám. Žrát, já tlousnu i po vodě. A jo, tak to je tragédie ovšem. A co jste měl především k obědu? No husu. Ono, počkej, to husu, stehno nebo prsa. Ale celou. Povídá, no jo. Vy se divíte, že špatně dejcháte a přitom zblafnete husu celou. Když to je jídlo pro 8 lidí. Ale doktore, teď je to dutý.